tak dejte like. A ještě mám takovou pro vás menší informaci, no. Jenom prostě, že já se tady na druhou předetnovák. To nevadí. No prostě budeme mít koncert naší kapely Four Stars. Budeme mít koncert 20. června nebo 21. června. Ještě nevím přesně datum, ale pravděpodobně to bude nejvíc to je pravděpodobně 20. června, což bude za den a měsíc. Takže až zítra, tak to bude za měsíc přesně. A pokud vám video líbilo, dejte like, pokud se vám video nelíbilo. Dejte dislike, mě to jedno, to bylo za celibát a čau.